Zdravím všechny mé jmené Hendis, já se dám u dalšího videa. Nečekejte o tohle videa nic extra, je to klasicky zase jenom info o tom, že jsem zpátky z Geekcampu. Chci poděkovat všem z vás, co byli na Geekcampu. Zároveň bych se vám chtěl omluvit, že jsem s váma netrávil tolik času, protože nevím, co mě skolilo, jo. Polovinu toho kempu mě strašně bolela hlava, měl jsem teploty a tak jsem byl trochu zálezlý na pokoji, no, takže za to sám omlouvám, ale doufám, že jste si Geekcamp užili a že přijdete třeba na, nevím, jestli budu na podzimním na 90% nebudu, ale zkuste velikonoční nebo nějaký letní. A každopádně, co to znamená, že jsem doma z Geekcampu? Neznamená to více mě vůbec nic, znamená to jenom to, že zase pojedeme minimálně jedno video denně, říkám minimálně, protože nevím, jestli budu stíhat teďka dvě, jelikož toho mám naplánovaný fakt mega moc. Příští víkend jedu do Prahy natáčet video, který byste asi nikdy nečekali, že budu natáčet. Bude to s jedním, můžete hádat do komentářů, s kým to bude. Jo, bude to s jedním velice tělesně nadaným panem, jo, velice nadaný pán, tělesně zdatný, chápeš? Zkuste hádat do komentářů. Každopádně dejte si zvoneček, ať vám tohle, to, ať vám žádný tyhle videa neutečou a jo, díky moc, že jste nenechali tenhle ten kanál za tenhle týden netočení umřít, jo. Sice dobře, včera jsem viděl parodii na Nepíši s mamou ve 3 ráno, ale prostě i tak 6 dní jsem nic nevydal, což je, to je hřích, jo, to je veliký hřích a tak no, nevím, co víc vám na to mám říct, já jsem moc rád, že jste koukali na videjka a teďka pojedeme zase velký bomby, takže v 7 ráno a ve 2 odpoledne jsou časy, kdy vycházejí videa u mě na kanále. Může se ale stát, že buď bude bonusový video, anebo se může stát, že video nebudu stíhat. Takže dejte si zvoneček, ať vám přijde upozornění, když postnu třeba nějaký status, jo, protože na YouTube se dají postovat přímo i statusy. Většinou tam napíšu třeba, na co se můžete těšit zítra, nebo když něco nestíhám, nebo když bude nějaký bonusový video, víte, jak to myslím. Každopádně to bude všechno, určitě nezapomeňte zanechat odběr, protože ta sázka s Olim 30 000 odběratelů do konce prázdnin furt platí, takže budu moc rád, když budete tenhle ten kanál a moje videa celkově sdílet kámošům, ať to prostě dáme, protože budeme mít tu nejsilnější komunitu tady na YouTube, jo, protože teďka fakt strašně se smelujeme, úplně brutálně moc, za to jsem strašně moc rád. Každopádně, vy se teda mějte krásně. Nezapomeňte na like, odběr, napsat komentář, kdo si myslíte, že bude ten host, s kým budu natáčet, respektive on bude natáčet pak i se mnou, budeme točit video ke mně i k němu. Asi už vám to došlo, každopádně tady se můžete podívat na ostatní videa a tady se můžete podívat na můj merch, jo, tohle sice není můj merch, ale je to tričko, trička si můžete koupit, odkaz máte tady na realgeek.cz. Brzo budou i popsokety, takže čekujte to tam. Zatím si mějte krásně, uvidíme se zítra v 7 ráno. Můžete čekat asi souseda a odpoledne bude možná Granny v Robloxu, protože to mám předtočený, ale je tam porouchaný video, tak snad to nějak opravím. Mějte se krásně, uvidíme se zítra a zatím čahoj.